Minutky začínáme na třídě Osvobození. Proč? Protože je tady důležitá informace, že ten železniční most, který je za mnou, bude Správa železnic od poloviny září do konce listopadu opravovat. Pro nás, buď pro pěšáky nebo pro řidiče, to znamená, že tady budou určitá dopravní omezení. Vítám vás u 19. minutek, pojďte mrknout, co je v Příbrami nového. Toalety na Dvořákově nábřeží. Toalety na Dvořákově nábřeží už nějakou dobu slouží. Jenom dodám, že je zhotovila příbramská firma Zrub a že stály cirka 1,7 milionů korun. Vstup na toaletu je úplně jednoduchý, prostřednictvím platební karty. Nejprve zvolíte, jestli chcete jít na pány nebo na dámy a potom buď kartou, a nebo prostřednictvím platební aplikace ve vašem telefonu provedete platbu a vyčkáte na zvukový signál, který vám dá jasně najevo, že je toaleta připravena k použití. Tak. O toalety se pravidelně starají technické služby, které je pravidelně kontrolují a starají se o hygienu. Možná se ptáte, proč je vstup pouze jenom přes platební kartu. Je to z toho důvodu, aby se nám z těch hezkých nových toalet nestala opět noclehárna pro osoby bez přístřeší. Bezpečnost ve školách. I naše základní školy v průběhu září čelily výhružnému e-mailu. Personál škol, ředitelé a učitelé moc dobře vědí, jak se v takových situacích mají chovat. Pořádáme pro ně za tím účelem školení. A nejenom, aby věděli, jak správně školu například evakuovat, ale i jak se zachovat v případě, že do školy vnikne nějaký ozbrojený útočník. Změnili jsme i školní řády. Ve školách nyní je možno, aby v případě podezření došlo k prohlídce zavazadla nebo případně školní tašky, pokud je podezření, že nějaký žák má třeba sebou nebezpečný předmět. Plánujeme školy osadit chytrým kamerovým systémem, který bude umět detekovat nebezpečné situace anebo bude umět odhalit nějakou rizikovou osobu. Důležitou složkou prevence je i aktivní spolupráce mezi školami, manažerem prevence kriminality a OSPODem. Díky tomu se nám daří odhalovat určitá rizika a nebo jim dokonce předcházet. Burza květin. Dvanáctého října se v těchto prostorách sběrného dvoru v Příbrami uskuteční burza květin. Pokud máte doma nějaké přebytky rostlin, odkopky a nemáte je kam zasadit, můžete je přivést právě sem, a to tedy ještě jednou 12. října od 13 do 16 hodin. Květiny, sazenice, zeleniny, bylinky se budou shromažďovat na jednom místě, kde si zájemci budou moci vybrat a za 20 korun tyto přebytky zakoupit. Výtěžek z prodeje bude určen na podporu psího útulku v Lasci. Pokud se tedy zapojíte, ať už rostliny do burzy věnujete, nebo si zde naopak něco zakoupíte, pomůžete čtyřnohým obyvatelům útulku. Sazenice, které se neprodají, budou vysazeny na veřejných místech v Příbrami. A akce je určena pro rodiče s dětmi, milovníky rostlin, zahrádkáře. Otevřeno bude i Reuse Centrum a další doprovodný program. Pokud nevíte, jak se do sběrného dvora dostat, můžete využít svoz historickým autobusem RTO, který pojede ze zastávky Příbram Drkolnov u Byly přes zastávku Příbram náměstí 17. listopadu a Příbram Plzeňská. Edukační program Galerie Františka Drtikola Příbram. Nové edukační prostory, takzvané studio GFDP, otevřela Galerie Františka Drtikola Příbram výstavou Zrcadlení a superhrdinové. Výstava představuje práce dětí a studentů z výtvarných dílen fungujících právě v galerii. Cílem otevření studia je nabídka edukačních programů pro veřejnost, školy, školky, rodiny s dětmi, seniory a další. Studio GFDP bude také nabízet rozšířený doprovodný program k výstavám galerie a součástí projektu budou i výstavy lokálního charakteru podporující místní komunitu. Tuto výstavu studia GFDP můžete oproti jiným klasickým výstavám, které mají svůj termín, navštěvovat v průběhu celého roku. Jednou z opravdu velikých plánovaných investičních akcí města je revitalizace náměstí J.A. Alise na Březových horách. Došlo k dopracování projektu na základě připomínek města a jeho občanů. A
ta změněná varianta, ty dopracované věci, o nich budeme mluvit 1. října v zasedačce zastupitelstva města, kde bude prezentace. A jsou tady pravidelné pozvánky. 20. září se na náměstí 17. listopadu koná tradiční akce ke svátku seniorů. V sobotu 21. září jste zváni na farmářské trhy na Dvořákovo nábřeží. 21. září se také můžete zastavit v junior klubu, kde se od 14 do 18 hodin bude konat módní přehlídka spolku Babíkov. 28. září je den věží a rozhleden, ke kterému se připojuje Hornické muzeum Příbram a Svatá hora. 19. minutky točíme v pátek 13. září a můžu vám říct, že je pěkně ošklivo. Prší a je zima. A já doufám, že ještě přijdou nějaké pěkné, slunné podzimní dny. Mějte se moc hezky. Naschledanou. Star School proběhne v sobotu 5. října v prostorách příbramského kvéklubu, kde škola sídlí. Od 9 do 12 hodin se mohou zájemci těšit na zábavné dopoledne pro celou rodinu. Nebudou chybět ani hry v češtině a angličtině pro děti, ale i dospělé. Tak tedy dětský den v All Star School v sobotu 5. října od 9 do 12 hodin. Kdo uvaří nejlepší zelňačku anebo také svátek jídla a domácích pochoutek. Tak by se dalo nazvat sobotní dopoledne a odpoledne, které probíhalo 21. září v areálu dolu Rimbaba na Vysoké Peci. Zelňačka tady hrála hlavní roli, ale nechyběly ani takové dobroty jako bramboráky, koláče, škvarkové placky, chleba s paštikou, kapří škvarky nebo slaný štrůdl. K tomu se čipovalo pivo, jablečný mošt anebo burčák. A kdo jiný by měl celé klání na dole Rimbaba zahájit, než šéf celé Rimbaby Josef Kovář. Takže bych vás ještě jednou rád přivítal. V dobré náladě vám zahraje cirkus Hulata, později Sláďa Klub. Jo, je tady 12 družstev. Jo, letos se připravili tak, že to je úplně úžasný. Snažejí se, mají i ostatní doprovodní záležitosti. Já bych chtěl představit ty družstva. Je jich 12. Takže babky Řimbabky, Barandienky, 100 Tlamounů, Zlatokopky, ty jsou v hojném počtu letos. Jako vždy hasiči Bohudín, jako vždy Bezďáci, Šediváci, Rybáři, Nevybíravý kocoru a líná myš, nebo mlsná myš, Doktor Zor a jeho kočky, to jsou vlastně plášelky, nebo plášilové, Jezinky, Bezinky a domácí uzenáři. To je zatím vše, takže Rybabská zelňačka je tímto zahájená. Klání o nejlepší zelňačku bylo zahájeno kolem 10. hodiny dopoledne, ale začalo už v brzkých ranních hodinách, kdy se dělaly velké přípravy na to, aby zelňačka byla ta nejlepší. Lidé se v sobotu na Rimbabě potkávali, poklábosili, pojedli něco dobrého. A kdo byl vlastně vítězem? Odměnu lahev šampaňského a pomyslné první místo získali všichni, kdo se rozhodli zelňačku na Rimbabě uvařit. Děkujeme pořadatelům za výbornou sobotní zářivou akci a jen tak dál. Ráda bych vás pozvala do Hornického muzea Příbram na víkend 28. až 29. září. Připravujeme bohatý program. Na dole Anna se po celý víkend mohou zejména rodiny s dětmi od 3 let zúčastnit speciálních prohlídek. Tyto prohlídky budou pohádkové, budou doprovázené tedy pohádkami hornickými, písničkami a hranými scénkami. Takže určitě je na co se těšit. Součástí těchto prohlídek bude také jízda důlním vláčkem a prohlídka tajuplného podzemí dolu Anna. Program Hornické pohádky se koná na dole Anna každou půl hodinu, vždy v celou a v půl. První začíná v 9 hodin, poslední v 16 hodin. Vzhledem k omezené kapacitě vláčku doporučujeme předchozí objednávku na čísle 318 630 149. Jako bonus dostanou návštěvníci možnost zúčastnit se navazující prohlídky parního těžního stroje za snížené vstupné 10 korun. V sobotu 28. září mohou všichni, kdo se nebojí výšek, obohatit návštěvu muzea také o prohlídku těžních věží.
Hornické muzeum Příbram se tak jako každý rok připojuje ke dni věží a rozhleden a všem zájemcům otevírá těžní věže Ševčinského dolu, dolu Vojtěch a vyhlídkovou věž památníku Vojna Lešetice za symbolické vstupné 1 koruna. Ještě bych chtěla upozornit, že do 29. září je na dole Vojtěch k vidění výstava Zkáza příbramského domu Jechu. Tato výstava ilustruje život v Příbrami na přelomu 19. a 20. století, a to na příkladu rodiny Jechů, která obývala dům v Plzeňské ulici. Zároveň tato výstava podává svědectví o zvůli moci a o křivdě, která se stala v rámci asanace ulice v letech 1961 až 1962. Tak se na ní určitě zastavte, třeba při dnu věží a rozhleden, nebo jindy během návštěvní doby muzea. Těšíme se na vás v Hornickém muzeu Příbram o víkendu 28. až 29. září, nebo kdykoliv. 18. září probíhal v Příbrami další z ročníků veletrhu středních škol. Akce začala v 9 hodin ráno a končila v 5 hodin odpoledne. Do příbramského estrádního sálu přijelo pozvání 19 středních škol z Příbramska, ale i z širokého okolí, například z Benešova, Sedlčan, Písku, Blatné, Volině, Berouna, Třeboně a tak dále. Na veletrh středních škol byli zváni převážně žáci 8. a 9. tříd základních škol, ale i jejich učitelé a rodiče. V rámci veletrhu mohli žáci základních škol navštívit všechny vystavující školy a udělat si přehled o zajímavých oborech a tímto vykročit správným směrem do budoucnosti. Dále na tuto akci přijali pozvání i pedagogicko-psychologická poradna Příbram a Aspire jazykové vzdělávací centrum. Akci pořádala místní akční skupina Podbrdsko ve spolupráci s místní akční skupinou Brdy a městem Příbram. Na veletrh středních škol budou navazovat v říjnu a v listopadu rodičovské online kavárny, které budou tematicky souviset s poradenstvím ohledně přechodu žáků ze základních na střední školy. Pozvánky na všechny akce najdou zájemci na stránkách www.mapprybram.cz. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Zdravíme z naší obce Boutí, tady v části Vysoké Pece u Vysokopeckého rybníka a právě nám skončili 9. ročník pohádkové louky, za což děkujeme všem hlavním organizátorům v čele s Davidem a Klárou Mělínkovi a samozřejmě desítkám dalším, kteří se podíleli na spoluorganizátorství. Přišlo nám zhruba 200 dětí, tak jako každoročně počasí nám přálo až moc, ale někdy nám zaprší, takže určitě je lepší, když máme takovýhle krásný počasí a máme za sebou 9. ročník Neckiády, kde se v letošním roce zúčastnilo 5 posádek. Z loňského roku vítězové Bobani těsně neobhájili, skončili 2. Museli jsme si upravit malinko podmínky, protože stav vody na Vysokopeckém rybníku je zhruba 3/4 metru pokles vzhledem k počasí, ale každopádně i přesto jsme si to všichni užili, nikdo se nezranil. Zvítězila nám letos posádka Synice na vodě a tak jako každoročně jsme soutěžili o nejhezčí posádku, kde rozhodují diváci a diváci jednoznačně rozhodli, kde nám zvítězila posádka Teleblbýs. Děkujeme divákům, děkujeme divákům. Ahoj, ahoj. Takže poděkování všem, užili jsme si to a
Tady ještě budeme dneska pokračovat od 8 hodin letním kinem, ale já bych využil této situace a rád bych pozval za 14 dní do areálu Zimbabwe, který je tady 150 metrů. Všichni jste srdečně zváni na 21. září tady vedle do areálu Zimbabwe na další rostník zelňačky. Takže díky všem, objednejme i na další akci tady v Boutině krásný počasí, jako nám přálo dneska, a užijme si to a zdravím všechny posluchače televize Fonka. Ahoj a ať se daří. Příbram má za sebou první ročník festivalu amatérských divadel pod názvem Jen si trochu písknout. Po dva dny ožilo centrum města divadelními i hudebními vystoupeními pro diváky všech věkových kategorií. Vše začal průvod, který lákal veřejnost na jednotlivá vystoupení. Herci pak v centru města požádali starostu o svolení hrát v ulicích města a za odměnu mu pak zahráli krátké představení Orbis Pictus. Kejklíři, žongléři a komedianti z rozličných potulných společností hluboce oddání nejen divadelním muzám, dovolujeme si s nejpokornější úctou obrátit se na vás. S laskavou žádostí o milostivé povolení ku konání divadelního festivalu na veřejných prostranstvích města vašeho. Dbejte na mravy dobré, neučiňte škod či úrazů sobě ni druhým. Společně užijme času vzácného a chmury každodenní zažeňme smíchem a veselím. Opilce se, opíjejí, potácejí se, zavracejí. Podněcují rasovou nesenášen libo. Rozdělují společnost. Přiklánějí se k východu. A jsou náchylní k vyrozám. Pak už se vydali na svá stanoviště, kde měli pro diváky připravená jednak svá představení, ale třeba také tvořivé dílny nebo workshopy. Kuchař. Jenomže já jsem přirozeně inteligentní, tak mi to hned došlo, víš? No jo, počka, no. Tak dělej, pejsku. Teď už běžím. Takže Tomáši, jak jsi jako spolupořadatel spokojený s prvním ročníkem festivalu ochotnických divadel, tak si trochu písknou. Tak já jsem jako spolupořadatel nesmírně spokojen, protože mám dojem, že klaplo všechno tak, jak jsme chtěli. Samozřejmě byly nějaká odumrtí, co se představení týče, a týkalo se to dokonce i mého souboru, ale s tím se musí počítat. Ale tak. Jaký byly příbramáci jako publikum? Jak to veřejnost přijala tuto akci? Co jsem já viděl, tak vstřícně. Vstřícně, a bylo milé, že opravdu přicházeli lidé, i když bylo takové pekelné horko. Takže se dá říct, že se dá počítat s příštím ročníkem? Uvidíme, jak dostaneme zpětnou vazbu od souboru, jestli se jim líbilo, nelíbilo. A uvidíme, co na to Středočeský kraj, který celý Pískfest a Jen si trochu písknout financoval, a město Příbram. Lejča, jste tak výborně. Jestli máme schválně všechny věci. Takže proviant. Mám. Vařič. Mám. Kotlík. Mám. Sirky. Mám. Mapa. Mám já. Mám. Jak jste spokojený s příbramským publikem a s účastí na festivalu? Moc. Je to tady moc milý a příjemný a atmosféra je parádní a publikum je parádní a hodně sluníčka, takže všechno v pořádku. Jak dlouho jste se na to připravovali, na to představení? Jako tady na místě. No jako
ten festival. Jestli jste zkoušeli nějak předtím, nebo už jste to měli naskoušený, přijeli jste? No tak tohle je věc, kterou jsme naskoušeli už někde v březnu, dubnu jsme měli premiéru a tady jsme byli pozvaní, aby jsme to zahráli, tak jsme to tady zahráli. Reagovali třeba příbramští diváci nějak jinak, než třeba při premiéře diváci u vás doma? No, reagovali hodně dobře, hodně náma šli a bylo to moc milý právě takhle oproti třeba té premiéře, kde si myslím, že to nebylo ještě úplně dokončený a tím to nebylo tak reaktopatelný. Takže kdybyste dostali pozvánku přijet do Příbramy, tak určitě přijedete? Rozhodně ano. Ano. Festival pořádalo divadlo Antonína Dvořáka Příbram ve spolupráci se Středočeským krajem. Středočeský kraj podpořil letos první ročník festivalu amatérských divadel v Příbrami. Jak jste spokojen s průběhem tohoto festivalu a třeba viděl jste i nějaké představení? Já mám velkou radost z toho, že se první ročník povedl. My chceme být krajem živé kultury a podporovat amatérské divadlo a setkávání amatérských souborů mi dává velký smysl. Mohli se potkat na jednom místě, vzájemně se od sebe inspirovat, vyměnit si zkušenosti, takže to se mi velmi líbilo. Věřím, že když se bude festival opakovat a vybere se vhodnější termín, tak se podaří ještě zajistit větší návštěvnost, kterou by si tento festival zasloužil a to si myslím, že je výzva pro příští rok. Středočeský kraj plánuje podpořit spolupráci s amatérskými soubory v příštím roce. Teď na 9. září předkládám do zastupitelstva dotační program na příští rok, kde se vlastně s podporou spolupráce našich statutárních divadel s amatérskými počítá. A ptal jste se také, jestli jsem viděl nějaká představení. Stihl jsem pouze jedno, moc se mi líbilo a příště si na to musím udělat víc času. Bohužel jsem musel přejíždět ještě na jiný festival. Z Příbrami Radek Stibor. Začal nový školní rok a všech 7 příbramských škol opět ožilo každodenním ruchem. Největší událost to ale byla pro prvňáčky. Ti se v doprovodu svých rodičů poprvé vydali s aktovkou do školy. Město Příbram pro ně připravilo kufříky plné školních potřeb, aby pro ně byl přechod ze školky do školy jednodušší. Mnozí z nich si hned také první den vyzkoušeli, jak se každý den uvítají s paní učitelkou, jak se správně hlásit a podobně. Tak jako například na základní škole v Jiráskových Sadech. Za chvilku začne naše opravdové první zvonění. Já bych ráda, kdybychom se užili už jako školáci. Takže jestli to stihnu, tak vás všechny vítám. A vás, děti, do zkrátce grupy, už to zvládli teďka, vy samozřejmě si víte. Ale víte, co se dělá ve škole, když zazvoní? Pozdraví se. A protože je nás hodně, tak si nemůžeme říkat dobrý den, to bychom to byli až večera. Tak se to dělá tak, že si člověka postaví, vždycky se srovná záda a chvilku stojí a pak řekne paní učitelka dobrý den, posaďte se a tím je vyřízeno. Jo, tak zkusíme za chvilinku, by mělo začít zvonit. To je ono, pojďme na to, postavíme se to. Šupejte, vystřelíme na ono, to je ono. Ve škole oslovu, tak mladý muž, povíte. Peruška. Perušku si objevil, skvěle, co ty? Tygra. A nepřipomíná ti ten tygr náhodou něco? Nejvíc se mi líbilo, jak jsme hledali ty zvířátka a jak jsme dodělávali ty naše berušky. A na jaký předmět se nejvíc těšíš? Těším se nejvíc na zpívání. Ze základní školy Jiráskovy Sady, David Stibor. Už je to 5 let, co vyhořela hájovna na dětku poblíž Rožmitálu pod Třemšínem, kterou místní skauti používali jako základnu pro své dětské tábory. V současné době na jejím místě dokončují novou stavbu, která bude více vyhovovat jejich potřebám. Před 5 lety vyhořela skautská hájovna na dětku. Tak jak jste od té doby pokročili? Koukám, že hrubá stavba už je hotová, takže co teď momentálně děláte? Tak ty první roky byla mravenčí práce, dát dohromady vlastně projekt. Probíhala sbírka, vlastně hlavně se interně domluvit mezi skautama, co tady vlastně má stát. A potom jsme scháněli dlouho peníze.
ale konečně vlastně před rokem a půl se nám podařilo dostat dotaci od ministerstva školství, za kterou moc děkujeme, a od té doby vlastně řešíme veřejné výběrové řízení, všechny ty podmínky té dotace, a na podzim minulého roku jsme kopli a teďka vlastně už je, by se dalo říct, zvenku hotovo a pokračujeme s pracemi vevnitř. Kdy budete moct využít naplno už tuto hájovnu, tuto tu klubovnu nebo tohleto zázemí? Kdy tady uděláte první tábor? Letos asi ještě ne. Letos ještě tady je to takový hodně bahnitý, takže ještě letos pojedeme přes pole do Hražďovic, kde vlastně teda máme pronajaté tábořiště na náš tábor. A potom teda budeme tu hájovnu průběžně testovat už od podzimu a od jara. A chceme na jaře, respektive v létě příštího roku, už tady stavět tábor nejenom pro nás, ale prostě pro jakékoliv zájemce, který tady budou chtít tábor otestovat, a moc se těšíme. Děti už by nejradši tady v hájovně spaly na půdě nebo kdekoliv jinde teď. Jakou má kapacitu? Vlastně to tábořiště přes léto, kde je teda nejvytíženější, tak tady funguje až 120 táborníků, děti, dospělí dohromady. A přes teda mimo tábor, to znamená podzim, jaro, ale vlastně i zima, teďka tady typicky se vejde krásně v komfortně 30 dětí, ale může tady být i víc, pokud se spí venku, anebo vlastně tady v té naší společenské místnosti. Je to dřevostavba, zapadá sem poměrně krásně do té přírody, takže předpokládám, že bude mít i nějaký ekologický provoz. My jsme vlastně s architektem Lukášem Pejzarem, tak jsme vlastně hlavně chtěli, aby to bylo pěkná stavba, esteticky zapadající do CHKO Brdy. Vlastně tady jsou přirozeně brdské buky, ty jsou takové šedé, a tady ta vlastně naše fasáda, tak ta časem taky šedne, takže to bude krásně, si myslím, zapadat do tohohle toho krásného přírodního prostředí tady. To je jedna věc, a vedlejší efekt je, v momentě, kdy používáme dřevo, tak jsme i šetrní k přírodě. Takže stavba je nízkoenergetická a potom bude vlastně i vlastně uhlíkově neutrální, protože se bude tady topit dřevem a nejsme připojeni vůbec na elektrickou síť. Máme tady i fotovoltaiku, hlavně kvůli tomu, že potřebujeme čerpat vodu z hlubokého vrtu. A obecně vlastně jsme chtěli, aby ta stavba byla šetrná k přírodě, to znamená, aby se tady nemuselo tolik topit, aby byla dobře zateplená a aby byla vlastně i esteticky v přírodě vlastně nějak šetrná. Jsi zmiňoval, že to budete ještě podsklepovat, nebo že budete dělat něco na sklepu, tak jak to vypadá ze sklepu? Sklep byl a zase je, takže sklep máme, to jsou hlavně rádi naše kuchařky, protože když je v létě strašný horko, tak potřebujeme někde rozumně skladovat potraviny a nechceme tady mít hučící ledničky, takže vlastně ten sklep je poměrně dostatečně izolovaný a hluboko, aby jsme tam mohli chladit potraviny tak, jak se má. Vy jste na vlastně tuto stavbu vyhlásili i před 5 lety sbírku, tak jak to s ní vypadá? Běží ještě vůbec ta sbírka? Sbírka běží, jmenuje se Dětkovská sbírka na portálu darujme.cz. Budeme rádi za jakýkoliv příspěvek, protože ještě nám chybí peníze na dodělky, jak vnitřku, vnitřní vybavení, které chceme samozřejmě nové, aby vydrželo, a venkovní práce, to znamená tady vlastně ty bahniska a tak dále, nějak udělat do formy, aby to bylo vlastně pro ty děti hezké, aby se cítili dobře. A vybrali jsme tehdy vlastně hned na začátku 1 000 000 korun, což je vlastně dané tím, jak byl ten požár, a lidi vlastně s náma hodně soucítili. Od té doby se mi nějak šlo trošku nahoru, takže ty peníze bohužel ztratili trošku na hodnotě, ale většinu rozpočtu už teďka jakoby máme a rádi bychom vlastně ten projekt dostali do nějaké jako velice kvalitní úrovně, aby jsme prostě měli i to vnitřní vybavení a ty venkovní práce, aby jsme dodělali, aby to bylo plně funkční, tak jak vlastně jsme o tom na začátku sněli. Z hájovny na Dětku Radek Ctibor. Na pohádkové louce v obci Boutí na Vysoké Peci, kde jsme opět po roce připravili pro děti pohádkovou louku, kterou jsme zase vyšperkovali dalšími atrakcemi, kdy jsou vidět popeláři, děti si můžou sklápět, je tady velbloud, jsou tady koně, je tady celkem 12 stanovišť. Yeah.
Dnešní pohádkou louku jsme připravovali s 10 až 15 lidmi. Pomohlo nám hlavně obec Bohutín, dobrovolníci, jsou tady dobrovolní hasiči Bohutín, Vysoká Pec a popeláři. Přijela i policie nám dneska předvést svoji techniku a myslím si, že si celý den dneska děti užijí. Snažíme se, aby děti každý rok měly nové ty atrakce, aby se měnily tak, jak se mění děti, tak aby se měnily ty atrakce, aby každý rok bylo překvapení jak pro děti, tak i pro dospělé. Ke konci dne máme pohoštění pro děti, budou buštíky a následně budeme skiáda. Srpna 2024 proběhly oslavy 130 let založení klubu SK Spartak Příbram, který je vlastně nástupcem AFK Horymír a Star Příbram, který byl teda založen roku 1894 jako pátý nejstarší klub v České republice. No a my jsme ty oslavy samozřejmě pojmuli jako každý jiný takový oslavy na Spartaku charitativním akcí celý dnešní den. Veškerý peníze, které tady jsme vytěžili ze vstupného A mužstva, udělali jsme sbírku dobrovolnou. Teď tady byl charitativní zápas Staré gardy s PB tiskem, tak jsme to pojmuli tak, že veškerý peníze věnujeme organizaci ADRA, která je celosvětová, působí více než ve 30 zemích světa a zabývá se samozřejmě humanitární činností, dává peníze potřebným lidem a nejen jenom peníze, ale i dobrovolnickou činností. Takže my jsme to spočítali. Je to asi, ještě to nemám úplně přesně, ale bylo by to 11 000 korun, který věnujeme organizace ADRA. Dnešní den ještě samozřejmě bude pokračovat. Neskončilo to jenom tím zápasem nebo tím tou sportovní, ale máme ještě takovou společenskou složku. Večer tady budeme vyhlašovat nejlepší hráče za uplynulou sezónu 2023-2024 od fotbalové školičky přes přípravky, žáky, dorostence až po A mužstvo. A potom samozřejmě vyhlášení a předání toho šeku organizaci ADRA. Tady bude volná zábava, které nám bude hrát signál. My jsme ty oslavy rozložili celého roku. První den oslav byl v měsíci červnu, kdy jsme tady měli tým Honzy Bergera. To byl první den oslav, to bylo po sezóně 23-24, tak aby jsme tady všichni z toho mohli zúčastnit. Dneska byl druhý den oslav, kde jsme měli ten charitativní utkání s tím PB tiskem. To už je taková trošku tradice, jak už je to po druhé, tak už je to tradice. A třetí den, kdy oslavíme 130 let, je v listopadu, měsíci listopadu, kde budeme k tomuhle krásnému výročí pořádáme sportovní ples Spartaku Příbram. Takže vás všechny srdečně zveme do Sokolovny. Dnes jsme se potkali, krásná sobota, sluníčko svítí, nálada výborná, Spartak slaví 130 let a jsme tomu rádi, že tady můžeme u toho Mirek i já. A trošku jsem googlil a zjistil jsem, že Spartak 1894, 130 let. A představte si, když pomícháme jabka s jabkama, takže Barcelona, Spartak, Real Madrid, bílej baret, Spartak, Bayern Mnichov, Spartak, tak Spartak je nejstarší. Nejenom, že je pátý nejstarší klub v České republice, ale když se podíváme na Barcelonu, tak Barcelona je 1899, Spartak 1894, Real Madrid 1902 a Bayern Mnichov 1900. Takže já osobně
moc a moc přeji Spartaku do dalších let hodně štěstí, zdraví a hodně sportových talentů. No, hezky jsi to naštudoval teda. To studoval jsem, musím říct. Ani nemoc dlouho. Já samozřejmě přeju Spartaku taky do dalších let hodně sportovních úspěchů a hodně mládeže a hodně sportovců jako takových. A musím a mohu říct, že jsem rád, že nové vedení funguje. V loni byli půl roku ve vedení chlapi kolem Míry Bodnára a teď rok ukázal, že nefňukaj, makaj. Minulý týden jsme se sešli a řešili jsme další investiční akce, které půjdou sem do Spartaku, na kterých se bude podílet město, protože to je městský areál, takže Spartak vzkvétá a jsme na něj pyšní a jsme pyšní na ten areál a díky i těm chlapům, kteří se kolem toho motají a makají ve svém volném čase, takže za to děkujeme. Začíná nám v pondělí, nám začíná nový školní rok a pro nás to znamená i začátek nové mladší předpřípravky pro děti narozené v roce 2020, které mají v pondělí od 15 hodin, v pondělí 2. září od 15 hodin první trénink úvodní. Na to bude navazovat ve středu 4. září od 16 hodin první trénink fotbalové školičky, to jsou děti narozené v roce 2018 a 2019. Samozřejmě ty děti se to vyzkoušejí, jestli se tady u nás budou cítit dobře, což my chceme, aby se tady děti cítili dobře. A pak se rozhodnou, jestli chtějí pokračovat nebo nechtějí pokračovat. Jak říká Míra, snažíme se být rodinným klubem tak, aby se tady hlavně děti cítili dobře. Ta sportovní stránka je důležitá, ne že ne, ale určitě nej na prvním místě. Prvně ta společenská, kulturní, tak, aby ty děti získávali správné návyky, hodnoty do života a umět pracovat v kolektivu. To je asi to gro, co ta školička je má naučit. Zdravíme všechny diváky televize Fonka z naší podbrdské obce Bohutín. Tady v západní části Bohutína, kde se nacházíme u naší základní školy a kostela svaté Máří Magdalény. V letošním roce o prázdninách byl zde omezen provoz, protože se realizovala po mnoha letech úspěšně druhá etapa školní zahrady, modernizace školní zahrady, kde jsme realizovali doskočiště a venkovní učebnu, oprava plotu v návaznosti na první etapu, kde máme školní hřiště s umělým povrchem, takže to si myslím, že se povedlo a dneska děti můžou hodně využívat. S tím, že celá akce začala 1. července a měli jsme zájem, aby skončila do konce prázdnin, do konce srpna. Výběrové řízení vyhrála firma Štrabák, za což jí děkujeme a děkujeme samozřejmě všem ostatním, kteří se podíleli na úpravách tady v té lokalitě, kde jsme vlastně měli možnost potom 29. srpna čtvrtek kolaudovat, tak, aby jsme úspěšně jsme skolaudovali, tak, aby jsme 2. září v pondělí mohli vítat 22 našich prvňáčků a všechny samozřejmě děti na zahájení školního roku 24-25. Tak jak bylo řečeno, vlastně tak modernizace školní zahrady je hotová komplexně, ale tady se nacházíme v lokalitě u kostela u silnice 1.18, kde se realizovala jenom první etapa parkovacích míst a máme zájem vlastně příští rok pokračovat v druhé etapě. Tak, aby vlastně byla řádně skolaudována, máme tady přes 30 parkovacích míst a příští rok by měli dalších přes 30 parkovacích míst přibýt. My jsme vlastně tady ta akce se řešila několik let, protože bylo nutno vyřešit majetkoprávní vztahy, takže jsme odkupovali vlastně pozemky od pana Melichara, od Tani Bounky Vondrášku vlastně. Jednali jsme dlouho i s římskokatolický farností a letos se nám podařilo vlastně realizovat první etapu. Tato akce stála vlastně jenom samotné parkoviště zhruba 6 milionů korun bez DPH, kde využíváme dotace 2 miliony korun z krajského úřadu Středočeského kraje. A z pozice zřizovatele jsme zainvestovali druhou etapu školní zahrady. Na samotný závěr bych chtěl všem firmám i řemeslníkům a hlavně místním živnostníkům poděkovat, že si vlastně našli čas a vyšli maximálně vstříc, aby jsme dokázali během těch 2 měsíců tady to realizovat a řádně skolaudovat.
Bohužel jsme řešili nepříjemné věci, které ještě řešíme. Museli jsme pokácet 4 javory, kde jsme měli povolení. Měli jsme i posudek od arbonisty, že nám zdravotní stav nevyhovuje. Přesto na nás někdo na obec dal udání na inspekci životního prostředí, což se teď řeší, takže já doufám, že to všechno dobře dopadne. A hlavně tady se můžeme podívat, že jsme zachránili jednu z lip v těsné blízkosti kostela, kde historicky stála vlastně kaplička, která bohužel byla v 60. letech zbourána. A čeká nás vlastně, když už mluvím o kácení, tak během října bychom chtěli pokácet bohužel 2 památné lípy, kde taktéž jsme nechali udělat arbonistický posudek. Vyhotovili jsme tahové zkoušky, které bohužel potvrdili, že zdravotní líp 2 památných stromů tady v těsné blízkosti, jak kostela, tak základní školy, je nevyhovující, takže předpokládáme, že v měsíci říjnu pravděpodobně bychom chtěli sobota, neděle vlastně ty lípy pokácet. Chodí nám sem vlastně okolo přes 200 dětí každý den na oběd, takže pak budeme zvažovat, kde by vlastně, v jaké lokalitě bychom vysázeli nové lípy. Takže myslím si, že se všechno povedlo a děkuji ještě jednou všem, kteří se podíleli na těchto úpravách, o kterých tady byla zmínka. Ve sportovním areálu pod Svatou horou probíhá již 5. ročník sportovního dne pro školáky. Je to akce zaměřená pro 3. třídy základních škol. A je to už vlastně, jak jsem říkal, tradiční akce. Chceme tím oslovit vlastně veškerý žáky, děti, aby si vyzkoušeli ve spolupráci se sportovními kluby jednotlivý sporty, stanoviště v úvodu vlastně školního roku. Do projektu se zapojili základní školy, 6 základních škol Příbram. Máme tu zhruba necelých 400 dětí, kteří se postupně od 8 do 2 hodin vystřídají a vyzkouší si vlastně 12 sportovišť. Máme tady tradiční sportoviště, jako je fotbal, máme tady hokej, máme tady volejbal, máme tady karate, máme tady flag fotbal a mnoho dalších gymnastiků, takže vlastně ta nabídka těch sportů je velmi pestrá a určitě tímto bych chtěl i poděkovat těm sportovním klubům, že se toho takhle chopili a ta akce prostě má takovouhle vzestupnou tendenci a rádi se do toho zapojí. Co se týče úrovně dětí, tak já si myslím, že to jde nahoru. My jsme sbírali data, porovnávali jsme před covidem, vlastně to byl ten první náš ročník a po covidu, takže se to částečně se to zlepšuje. Hlavní ten cíl toho dne je vlastně těm dětem to sportování nabídnout, prostě, jo, aby si to opravdu mohli vyzkoušet, protože tady vlastně mají unikátní tu možnost během těch 2 hodin toho sportování si to vyzkoušet na vlastní kůži a potom právě třeba i v rámci té další své činnosti, tak prostě se zapojit do toho sportovního klubu. Takže já si myslím, že když vidím tady, co jsem se koukal, tak hodně to baví děti. Nemyslím si, že tady někdo, kdo by vyloženě seděl a koukal a nebavilo to, ale všichni se zapojujou. Takže super. Tak já si myslím, že opět skvěle zorganizovaná akce pro školáky na začátek školního roku i počasí nám zaplať pambu vyšlo. Myšlenka této akce je přivést samozřejmě děti ke sportu. Pořádají to příbramské sportovní kluby a každý se tady prezentuje tím svým sportem a očekáváme od toho, že se třeba chytí nějaký mladý sportovec, kluk či děvče a začnou sportovat v nějakém tom klubu a začnou dělat ten sport, který je bude provázet třeba celým životem. A to si myslím, že kdyby to zaujalo třeba jenom 2 děti, tak je to dobře, protože děti musíme vést ke sportu a je to velice důležité, zvlášť v dnešní době, kdy všechny statistiky a všechny testy vycházejí negativně a je známo, že děti by měly sportovat, že nesportují a že by je rodiče měli vést ke sportu. Takže to je hlavní úkol tohoto setkání a tohoto sportovního dne pro školy.
Určitě bych chtěl poděkovat všem pedagogům vlastně základních škol, kteří jako se toho super zhostili, hlavně městu Příbram, že takovýhle akce podporuje a vlastně i ten projekt dnešní je vlastně součástí Typ Sport Sportuj s námi, což je vlastně maraton zhruba 500 různých sportovních akcí po celé republice a je to vlastně už asi třetí nebo čtvrtý ročník, kdy Typ Sport nás a Česká unie sportu podporuje, takže určitě super, moc na to děkujeme. Ahoj, já jsem Honza a líbí se mi tady, jsou tady dobrý aktivity a nejvíce mi líbí hokej. Jmenuji se Vája, jsou tady dobrý aktivity a nejvíce mi líbilo skákání na podložce. Jeden ze sportovců, kteří byli v úterý na hřišti pod Svatou horou a propagovali svůj druh sportu, byl i příbramský volejbalový smečař Filip Ureš. Tak já si myslím, že pro děti je to bezva, že si každý vyzkouší to, co potřebuje, zjistí, co je baví a můžou se tak pak dál rozvíjet do budoucna. Fyzičku má každý úplně jinou a některý jsou šikovní, některý jsou méně, ale věřím, že když ty děti budou chtít a budou se věnovat nějakým sportu naplno, takže to všechno se dá zvládnout s tréninkama a tím, že budou chtít. Vzpomenete si na ty vaše začátky? Jo, vzpomenu. Já jsem začínal tady na první základce na základní škole, asi ve třetí třídě, kdy nám začínaly sportovky na těláku, tak jsem začal věnovat volejbalu. Teďka před měsícem nám začala příprava, teď jsme v začátku. Máme za sebou dvě přátelské utkání a myslím si, že to vypadá dobře a že budeme hrát dobře, tak snad se to bude jenom zlepšovat ještě. Život je rychlej, tak nebudu pomalej. Na pobočce Nej.cz dostanete fofr internet s rychlostí až 1000 megabitů za sekundu. A to už je jízda. Více info na nejbližší pobočce nebo volejte 488 999 488.